začne druhý poločas. Mistrovské utkání. Máme tady zprávu od pokladníka. Dnešní utkání přihlíží rekordní návštěva 650 diváků. Děkujeme! Se boží, musel jsem to přijít. Ne, já tak on má výborný krytý balón. A to už zase už byl sprint a dlouhou dobu.
Kurtis! Pojď na něj! Za něj! Pojď za něj! Wow! Tak
Přijde teda? Ještě jo, dobře. Tělo!
Jo, jasně. Takový jaký delegát. Hele, musíme tam poslat, jo, na budrašky milí dámky, ale v tomhle směru mít. Jo, musíme poslat. Thank you.
domácí. Pravý druh probíhající 71. minutě. Domáci přijdají. Ze hřiště odchází hráč číslo 7 Tomáš Nezbeda a nastupuje hráč číslo 13 Lukáš Pou. Hey!
Hosté, jo, počkej, jo. Číslo 11 Michal Miller a nastupuje hráč číslo 7 Tomáš Bucek. Číslo 3 Jakub Matoušek.
jste přímo do rypáku. Kluci, pojďte hrát! Nechte to. Máme, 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 máme
Prdě, ho, jde nahoru. Jo, 21, jasně. A od nás? Je tam. Hrnec, víc? V 86. minutě střídají hosté. Ze hřiště odchází hráč číslo 15, Daniel Barták, a nastupuje hráč číslo 21, Michal Veránek. A v téže minutě obdržel žlutou kartu hráč číslo 11, domácí hráč Jiří Krací. Martin Truneček. Come on!
zajímalo. No, je to pravda, no, my se neuvědomujeme, no, my to tak máme jako... Víme. Hlavní rozhodčí nastavuje 5 minut. Cože? Probíhající 92. minutě obdržel žlutou kartu hostující hráč číslo 8 Jan Míka. Co? Jo, to nejde, on už to dělá. Když se vyhraje, ale... To se má stát.
16 Roman Kouza a v 68. minutě se hosté z penalty ujali vedení, když střelcem byl hráč číslo 8 Jan Víka. Domácí vyrovnali v 73. minutě, když autorem branky byl hráč číslo 15 Jiří Odvárko. A podle soutěžního řádu následují pokutové kopy v základní sérii po pěti na každé straně. Teď musíme vyhrát, aby jsme byli první místo. Ten bod nám stačí? Ne, to jedno. Thank you.
Takže pokutové kopy, střílení, začíná železnice. Jako první reautor již zmíněného gólu na 2-1, hráč číslo 8, Jan Míka. Jo, vynulujte to, kráco, vynulujte to a pouštějte tam ty. Jak to, bys to podržel, to nejde? Aha. Stav 0-0, za domácí vystřílec hráč číslo 3, Vojta Marek. Tam dvojku. Jebane! Pojďme poslední kop a měli zápas. Druhou sérii zahajuje hostující hráč číslo 7, Tomáš Bucek. Hráč číslo 18, Pavel Horáček. Číslo 3, Jakub Matoušek. Uzavírá třetí sérii. Hráč číslo 13, Lukáš Pour. Číslo 4, Jan Šťastný. Rozhodnout toto utkání může ten nejzkušenější. Hráč číslo 9, kapitán týmu Kuba Oner. To je to jedno.
času.